Čes. Ty jsme řekl Bubu. A já jsem ti řekl Mumu, my se tak zdravíme. My, Mumulové z Mumulandu. Tele, tele, už za okamžik. Ahoj, děti, nazdár. I my pro vás máme dárek. Babičko. Poslední týden vysmátého léta přinese pohádkový konec prázdnin. Navštivte slavný carský dvůr a prožijte fantastické dobrodružství půvabné a statečné princezny Anastázie. Vydejte se s ní na dalekou cestu za štěstím a za láskou. Zastavte to auto! Čeká vás neuvěřitelné setkání. Moje Anastázie. Pohádkový konec vysmátých prázdnin. To je tak romantické. To je perfektní konec. Anastázie. Ve středu 28. srpna na Nově. Kdo to se nepochopil, ten pochopí. Léto na Nově je a bude. Ještě více vysláte. 31. srpna se budete smíjet, pokud si je necháte ujít. Zlatou mří se mnou. A nejpovedenějšími fóry z vydání minulých i vtipy z brusu novými. Balíkem peněz pro soutěživého šťastlivce. Funglovým autákem pro nejvysmátějšího diváka. To vše pouze a jedině ve finále Zlaté mříže na Nově. Vysmáté léto jedině s vysmátou knihou. Novou knihu anekdot Smích se Zlatou mříží 2 a kazety Zlatá mříž najdete ve svém knihkupectví. Nebo si je objednejte. A v tom případě máte nárok na slevu. To už je důvod k smíchu. Ano, časopis, který nezatíží vaši peněženku ani tašku s kompletními tipy na dovolenou. Než vyrazíte, zjistěte, v jakém oblečení budete in a přitom v pohodlí, kde chytají bronz celebrity, že úspěšné filmy se točí v africké buši i u českého rybníka a že jsou fígle na krásu, které nestojí čas ani peníze. Ano, váš průvod celé ten v prodeji do 31. srpna na všech stáncích. Není lepší, když si svůj limit nastavíte sami? S tarifinové generace sami rozhodujete o tom, kolik provoláte. Flexilimit vám umožní určit si výši výdajů předem. Volejte Oscar Kontakt. Nový sprchový gel Palmolive Fruit Essentials se svěžími ovocnými vůněmi. Osvěží od hlavy až k patě. Jasným mužem žijeme trendem moderního života. Dbáme na to, jak vypadáme, jakou máme image. A to jen díky tomu, že jsme objevili nový YoFresh s dokonale vyváženou jogurtovou chutí. Jasným mužem můžem YoFresh skoro se vším. Ke kuřátku, do těstovin, anebo jen tak na salát. A proto jsme se přestěhovali sem, abychom měli čerstvý salát po ruce vždy, když dostaneme chuť na YoFresh. YoFresh, jogurtová chuť, která změní váš život. Minulý čtvrtek přišla Jana celá nešťastná a říká, už toho mám dost. Co se děje, ptám se. Nevím, co s tím, šampon proti lupům už používám a přesto se mi ty lupy pořád vrací. A já na to, to je jednoduché. Začni používat Head & Shoulders. Nejenže nepřekonatelně odstraňuje lupy, ale navíc při pravidelném používání vytváří ochranou vrstvu, která pomáhá předcházet jejich návratu. Proto je Head & Shoulders účinnější než jakýkoliv běžný šampon proti lupům. Takže tě zbaví lupů a tvoje vlasy pak budou neodolatelně krásné. Mít pevné zdraví je nezbytností v dnešním světě plném znečištěného ovzduší, hluku a stresu. Výzkumy prokázaly, že každý třetí pes trpí civilizačními nemocemi, jako jsou srdeční poruchy a rakovina. Nejlepší ochranou je silný imunitní systém. Pouze nové Pedigree obsahuje jedinečnou směs antioxidantů, která posiluje imunitní systém psa. Proto každý den krmím svého psa Pedigree a jsem si jistý, že je dokonale chráněn. Pedigree. Zdraví, které můžete vidět i navenek. Říkají, že s tímhle neucítíš žádný pot a děláš cokoliv. Nevěříš, tak sleduj. Old Spice Active Zone je krémový deodorant, který se rychle vstřebá a pomůže udržet i moje ruce suché. Takže když funguje tady na skále, pak mě skvěle ochrání před potem a pachem, ať budu kdekoliv. Důkaz místo slibů. Tuhé a krémové deodoranty od Old Spice. Vyzkoušej je prostě jak seš.
Slaná Vitalinea. Lahodné bramborové lupínky mají o 70% méně tuku než smažené chipsy. Vitalinea. Zvolena výrobkem roku spotřebiteli. Opávia. Suchý zadeček je vždy svěží a zdravý zadeček. Superprodyšné plenky Huggies udržují zadeček v suchu a pohodlí, ať už děti provádějí cokoliv. Vše dokáží v Huggies, prodyšných Huggies. Prima pauzou. Toho stihnu víc. Nová vůně Lady Speed Stick je jako ty. Energická. Přitažlivá. Nespoutaná. Přesvědč se sama. Lady Speed Stick. Udrží s tebou krok 24 hodin. Aby ses při čekání nudil. Teď se můžeš bavit. Jen z T-Mobile si můžeš stáhnout nové hry přímo do mobilu. Žijte naplno. T-Mobile. Uvolněte sílu Radoxu s jeho tajnou směsí bylin a minerálů. Nic neosvěží tělo a mysl tak, jako sprcha s Radoxem. Radox. Energie pro tělo a mysl. Stáhněte si nové hry s telefonem Siemens MT50. Co se třeba proletět kosmem? Jen s T-Mobile. Poděbradka přírodní. Originální chuť z Nového Vrtu. Příznivé zastoupení sodíku, hořčíku a hydrogen uhličitanové složky prospívá dobrému trávení a tím našemu zdraví. Poděbradka. Dobré trávení, více chuti do života. Otevřete oči. Přinášíme obraz do mobilní komunikace. Eurotel. Více ze života. Nikdy nevíš, kdy budeš potřebovat svěží dech. Jediná jistota je mít Winterfresh vždy po ruce. Winterfresh. Jistota ledově svěžího dechu. Ahoj, miláčku. Zavři oči. Nové prádlo? Ne. Nový sprchový olej Nivea zahalí vaši pokožku do hedvábí a hýčká ji při každém sprchování. Nový sprchový olej Nivea. Jsem zase tady, přinesla jsem ti novou Delisu. Je teď mnohem nadýchanější, lahodnější. Úplně se rozplývá na jazyku. A navíc 20% darma. Nová Delisa. Zvedne ti náladu ještě víc. Někdy je to tvrdá věc. Excuse me. Ups. Odhalit pravdu, že bez lásky nelze žít. Cameron Diaz, prostě sexy. V kinech od 22. srpna. Jako kluk jsem se rád motal v kuchyni, když máma pekla. Takže když jsem se pak v 15. rozhodoval, co dál dělat, pekařina pro mě byla jasná volba. Jasně, člověk se musí otáčet, ale já věřím, že když děláte věci pořádně, lidé to ocení. Pro kávu jí hlavanka jsou zrna pražena léty prověřeným způsobem. Ten zaručuje, že každé zrno je propraženo důkladně.
Proto má jihlavanka jedinečnou chuť. Voní hezky. Jihlavanka. Poctivá káva. Kupte si Ring. Proč su netráví dovolenou bez ženy? Inženýr terorizuje vesnici. A navíc extra 10 stran o povodních. Ring. Vychází každé úterý. Chutná neodolatelně. Únos a pomsta. Chci dostat toho Phoenixe, kapitáneho. Soukromou válku rozpoutá komando najatých mužů. Do bitvy se vrhne už za chvíli žoldák. Pozor! Právě jste byli prostřednictvím této televize uneseni. Zachovejte klid. Kdo to mohl udělat? Asi Chips Dalem. Budete-li se řídit našimi pokyny, máte šanci si letošní září pořádně užít. Brzo tu vypukne pravý peklo. To je konec. Vítejte ve zcela jiném světě, než na jaký jste byli až dosud zvyklí. Do čeho jste to namočilo? Chtějí nám asi zatopit. Tady se ničemu nesmíte divit. Řekněte něco, ať se nemyslí, že máte strach. Budu blikat. Může vás potkat cokoliv. Žijeme jen jednou, Hugo. A kdokoliv. Už nebudeme vyjednat. Teď se budeme bát vy. Naskočila mi husí kůže. Nebezpečí číhá na každém rohu. Sejdi malé. Srazí nás to na podlahu. Nic víc. Přesto bych to zkusil. Na každém kroku vás provází dobrodružství. No ještě, že jsem si vzal kudlu. Připravte se na nové zážitky. Ne, ne, tohle ne. Ale ano. Nové lásky. Tancovat se mnou celý večer je nuda. Nové přátel. Vy určitě nepřehlédnete. Může tak statečné. Můžeme jít nahoru? A ženy tolik, tolik smůn. Já vím, že to chceš. Jdeme na to. Sám bohu, jestli přežil, zatancuj si skotskej čik. V září prožijete v zajetí výjimečných filmů. Užijte si to na nově. Pozor, hlášení všem. Dostavte se okamžitě na příjem a operační sál. Únos a pomsta. Chci dostat toho Phoenixe, kapitáneho. Soukromou válku rozpoutá komando najatých mužů. Do bitvy se vrhne už za okamžik žoldák. Věnujte pozornost důležitému hlášení. Tito stateční muži, ať se dostaví k prezentaci. Lepší si postýšit. Paolo Villaggio. A co vy pořád děláte? Já? Nic. Steven Seagal. Je sexy. Když to říkat. Kurt Russell. Buď hodnej kluk, ano? Dělám, co se dá. Christopher Lambert. Zastřelit a zakopat. Dohlédnu na to. Harrison Ford. Jaké máme možnosti? Vyhlašte jim poplat. Brad Pitt. Bruce Willis. Bruce Willis. Já jsem tlama, on je blbý. Sean Connery. Je to ten, co myslím? Asi píš. Arnold Schwarzenegger. Prosím, pomozte mi. Vyměň si plínky. Clint Eastwood. Zvládneš to? Jo. Jo. Eddie Murphy. Stále kouste. A nejde to zastavit. Jen do toho synku. Jmenovaní, ať jsou připraveni v měsíci září pobavit diváky televize Nova. Nestačí jen tak někoho zvládnout. Ještě u toho musí být trochu vtipnej. Děkuji. Konec hlášení. To dobrý večer. Vítám vás u krátkého přehledu událostí, které se staly právě dnes. Stát slíbil pomoc lidem, kteří při povodních přišli o své domy. Chce pro ně rychle vystavět montované domky, do kterých by se mohli nastěhovat už do konce roku. Obce v postižených oblastech pak sami rozhodnou, za jakých podmínek je lidé získají do vlastnictví. Státní pomoci budou moci využít i majitelé poničených bytů a podniků. Toto
fatální dopravní kolaps dnes ovládl Prahu. Po celém městě se tvořily nekonečné fronty aut. Lidé jeli do práce mnohem déle než obvykle. V centru totiž vůbec nejezdí metro a dopravu zajišťují stovky náhradních autobusů. Většina mostů přes Vltavu je navíc stále uzavřena a některé důležité cesty jsou neprůjezdné. Policisté proto žádají řidiče, aby do Prahy vůbec nejezdili. Už 3 domy se zřítily v pražském Karlíně a hrozí reálné nebezpečí, že spadnou i další. Domy tu jsou podle krizového štábu ve velmi špatném stavu. Jsou totiž staré a voda značně narušila jejich statiku. Dokonce každý 10. dům je životu nebezpečný. Čtvrt proto zůstává nadále uzavřena a lidé se nemohou vracet domů. Před plzeňským soudem dnes stanul muž přezdívaný Král lupičů. Podle obžaloby vyloupil 9 bank, ze kterých si od roku 1999 odnesl téměř 3 miliony korun. Tvrdí, že loupil proto, aby mohl splácet peníze půjčené na vysoký úrok. Očekává se, že soud přihlédne ke všem polehčujícím okolnostem. Muže ale přesto čeká nejméně 5 let vězení. Mohutný požár v noci zachvátil přístav v australském městě Brisbane. Plameny vyšlechly krátce před půlnocí v jednom ze zakotvených botelů, kde právě spala většina hostů. 3 lidé přišli při požáru o život a dalších 5 se pohřešuje. Příčinu požáru zatím policie nezná. Nevylučuje ale, že ho někdo mohl založit úmyslně. Židovští osadníci na západním břehu Jordánu se rozhodli pro nový způsob boje s palestinskými teroristy. Začali cvičit bojové psy tak, aby byli schopni vycítit nebezpečí a v případě nouze i zaútočit na protivníka. Nový způsob boje osadníků s terorismem se údajně zakládá na židovské víře, že pes má 6. smysl, kterým vycítí blízkost nebezpečí. No a vy se teď můžete podívat na to, jak s nebezpečnými únosci a vrahy bojuje najaté komando. A to v americkém akčním filmu Žoldák. A pak je tu městečko South Park. Krásnou noc. Já nejsem typ člověka, který by věřil reklamám. Takže ani DAF mě reklamou ponejprve nepřesvědčil. DAF mi vlastně poprvé koupili moji přátelé. Účinek DAF mě překvapil. Já jsem byla spíš takový skeptik. DAF čistí a hydratuje zároveň, takže nevysuší vaši pleť jako mýdlo. Pokud jsem se svojí pleti dotkla, tak byla úžasně jemná, provoněná a krásně čistěnká. Vezmeš si mě. Nová Škoda Superb. Na posledním výletu do hor chtěl být táta nahoře co nejdřív. My jsme si zatím v Škodovi vychutnali tatrankovou pauzu. Tatranky s novou recepturou. Nyní ještě chutnější, ještě křupavější. Jediná chuť, se kterou zdoláte vrcholy. Tatranky, chuť a energie zbalené na cesty. Opávia. Zlatá horečka vrcholí. Je, mám! Přidejte se k řadě výherců a staňte se milionářem z Opáví. Milion korun a další výhry stále ve hře. Nevíš, prosím tě, kde mám mobil? No, už dlouho jsme nic nehledali. Tak já tě prozvoním a najdem ho, že jo? To náš signál vás nikdy neopustí. T-Mobile. Ideální pokrytí.